Co si myslíte, že by mohlo pomoct vašemu podnikání? V čem vám ten stát jakoby mohl ulehčit pozici? Normální okolnosti je pro nás velký problém to, že linková doprava je pro mládež a důchodce dotována 75%. Takže když si vezmete školní třídu, která chce na exkurzi, objedná si nás, tak zaprvé, oni jedou v 10% DPH, my v 21%, a jim stát 75% dotuje. Ano. Takže my jsme pro ně neuměrně drazí. Další věc je, my třeba, za normální okolnosti dva autobusy jezdí přes leto do Chorvatska. V jejich očích my podnikáme na jejich území. Rozumím. No, takže já když třeba vezmu, že do Chorvatska zpátky najdeme 2400 km, tak přes to Chorvatsko je to polovina těch kilometrů, znám 1200 za tu točku. Takže z té částky, která střelím, bude 80 tisíc korun, tak z těch 40 tisíc my Chorvatům odvedeme 25%, oni mají 25%. A, to znamená, oni vám vlastně z toho, co vy inkasujete za tu službu, za tu cestu, tak řeknou, z toho jste vy polovinu u nás je 25% DPH. Ano. Ale to český stát tohle nechce. My za to, že jedeme po německém území, 19% DPH odvádíme Němcům. A když německý dopravce přijede k nám, nic. Tak nic. Jasné. A úplně ad absurdum, máme to kousek do Polska, to znamená, mě si objedná škola do Brna, já jim naučtuju 21%. Objedná si dopravce z Ratiboře, který tady přijede, nula. My od státu nic nepotřebujeme. Potřeba, aby nás nechal, aby nastavil jasná pravidla, která by nezvýhodňovala ostatní. Přesně tak, která by někoho nezvýhodňovali a podle toho my můžeme jet.